Čus, já jsem Adam, tamhle. A po dlouhé době jsme tady zase všichni. Což je úplně super. Že je kluci. Jak si tam dám jedna potr. 105, tak si tam dám jedničku. Rozhovor TV Twix. Teda Twix, ty monster. Už si to Adam plete, jak jsme dlouho nenatáčeli. Já taky jsem si to splet v tom videu uvídací. Hej. Jo. Taky sebe. Tož tam taky sebe. Adame, Jo, můžu tě něco zeptat? a co? Kdy se nám dodělal to intro? Neposlouchejte. Takže jak jste slyšeli to intro, no na to už jsem prašel, že to chvíli bude. A plánujeme udělat video. Ne. 2 parkouristické videa. A pak jedno parkouristické video, jak neskáká parkour. To bude hlavně taky Jo. Jo, takže Filip bude kameraman při tom parkouru, protože Filip parkour skákat neumí. Umím. Jelikož Filip parkour skákat umí a všichni by nás setřeli, proto neskáče. Ne, to je sranda prostě. Filip to neumí. Umím parkour, ale jenom tady na těch výškách. Neumí. Jenom na těch Takže to je jedno, prostě bude kameraman. No, prostě neumím. To bylo k tomuhle. A ještě plánujeme jedno video, jak správně trhat švestky. ne, jak správně nerepovat. Tak to umím dobře. Jo, jak nerepovat. A je tu cesta do školy. Tamhle vidíte náš krásný kamenický kostel. Ano. Největší obyčejství. Natálky. Ne. Takže to by bylo k tomuhle videu, tyhle informace všechno. Takže čus. Servus. Čusák! Servus, bracha.